Co tam chceme fíhat? Počkej, já to asi natáčím. Musíš asi... Paťa, paťa, bum. Já jsem právě i na základě, jak ty děláš ty videa, tak jsem si říkala, tak musím občas dělat videa. A už dokonce si to dávám na YouTube, jako mám tam... Aha, fakt? Nebo? No počkej, to jsem ještě nezaregistrovala teda. Jo. To se musím Ale já jsem kouknout. vlastně nedávala odkazy, no, a sama to těžce hledám, když jako chci, ale... To je dětí tady, vy. Ahoj, To je lidí. Čko. Jo, že špatně jsme se probudili. Dobře, jsme se probudili. Jo, tak Ten už vidí tebe taky trošku rozpačitá, někdo tady. Mačko. Ty jsi šikovná, Leontýnko. To je v pohodě, to ne? chodíme do Sokolíka, vej, tam cvičí a tancuje. To jde vidět teda. No, teď bude od září chodit sama. Jo. No, určitě je to Štěpánka sama. A já budu chodit jenom s těma dvouma. Protože teď když je Vašek, tak nemusím, ale když jsem tam chodila s nima dvouma a ještě s ní, tak to doma trénoval. Když byli ležáci, tak to ještě šlo, že tak jako to tam odleželi na žíněnce, ale teď už... My chodíme taky s malíckami, tam se mu strašně líbí, no. Tam se vždycky hodinu vyřádíme. No, holky taky teď mě baví, ale to taky neulídatelný, že tam běhají ty Přesně, no. Teď už jak... Emí, srovnej si tu nohu, jsi úplně blbě. Není tam nic, jo? Dáme Elině boty tak. Kvák bude, jo? Pojď, Matýsku, jdeme se tam za ostatníma, vyfotíme se všichni společně, jo? Pojď. Máme nějaký, jo, tak to být. Jsou jiný? Ne, jsou stejný, ale jako... Kučičko. To budou vánoční písničky, to už budou bez Vánoce. To je nějaký obel, ne? Vánoční kolo. To najdeme asi fíhu. To je tím, že táta to bylo. To tam teďko nějak dostalo, jsem se to jednou pustila, ale už tam teďko furt je. No, tak tohle by šlo. No, ještě to chtělo. Ještě maličko, ale... Možná co takové. No, nebo si jako nechat to, jak to máš. Leontýnko, A stát zatanči, jak jste teďkon tančila. No, ale kačinka tam pěkně. Ještě bych to řekl. Víc do toho nohu, víš? Do toho okna. No, naštěstí není moc hezky venku. Jsou teďka asi... No, nějaký tam budeš mít ještě. Jo, on se to zase nasekl. To zrovna není úplně dobrý vzorek. Kačenka nám to vypnula. Já jsem to vypla.